Jak ti zacpu oči, nebo nos. Tak jaká je prdel, dobrá? Počkej, kurva. Ale on to vytáhne. Poradí si. On to zvládne sám. Přes vašky to neuděl. Teď to bude. On nezastáváš ten nos, vole. Ten nos máš, vole. Je to pomluvit. Co to říká? Ty tady vyhule na to, kuchno. Ty budeš hodíš, ty vole. Ty bych vole, jako kdyby to ještě viděl. Tome, zvládí to. Všecky kdy, vole. Můžeš další kapu. Hluví jsou chotiny, vole. Nebo zacpat ten sporek a hluví to přes oko. Jedem. Ale máš to tu vedle, víš ten kus. Jo. Musí tam být prostě, nebo někde. Na tom musí. Tomáš, to je fachman, ty vole, ten to zná. Ty krávy, to je blbý, viď, vole? No je to dušík, vole. A ty zvole, půjď. Tak to je kudy samá, ty vole. Ty vole! Ogoň, ty zvole půl a budem přesto kůřit brka. Tak to si užijí. Nechci, půjď.